jak uzdravili panenku. Když vodilo sluníčko uzlíka a mazlíka po světě, dovedlo je na jednu louku, kde si hrál veselý zajíček s veselým pejskem a smutná holčička s nemocnou panenkou. Za nimi přišla i straka, zlodějka. Pořádku, to jsou kamarádi, s těmi si můžu hrát. A tak si hráli. Kudy, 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 budem válet sudy. Kudy, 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 budem válet sudy. Kudy, budem válet sudy. Tram nad tou pěšinou, zelenou tišinou. Ze stráně k údolí, kde kvete úpolír. Tudy, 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 budem válet sudy. Tudy, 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 budem válet sudy. Tudy, tudy, tudy. Tudy, tudy. Byli zrovna v nejlepším, když uslyšeli, že někdo pláče. To plakala ta smutná holčička, že si s nimi nemůže hrát, protože musí hlídat nemocnou panenku. Já ti panenku pohlídám, řekl pejsek, a ty si zatím pohraj. A tak si za chvilku hráli se smutnou holčičkou. Kočák, to by bylo hnízdo pro mě, řekla si straka a už s ním ujížděla. Jemine pejsku, kde pak je kočárek? No to je nadělení. Vyskoč honem, musíme ho najít. Sláva, tady je. Panenka spí. Kolečko se spraví. Ale tebe, zlodějko, proženu, zavrčel pejsek. Brrr,
pejsek zahnal straku do křoví, uzlík spavil rozbité kolečko, smutná holčička hlídala nemocnou panenku a mazlík s uzlíkem a se zajíčkem si hráli nahoněnou. Tak to nakonec všechno dobře dopadlo. A nebo ne? Co pak té panence schází, že pořád stůně? Není jí zima? Vždyť nemá žádnou peřinku. I to my rádi zahřejeme, řekli uzlík a mazlík. A hup, už byli v kočárku. Teď nás, holčičko, ještě trochu povoz. Uzlík a mazlík zahřali nemocnou panenku tak dobře, že se za chvilku uzdravila. A pak si spolu všichni hráli až do večera. Ale straky, zlodějky, si nikdo ani nevšiml.